23. ledna to bude přesně 111 let od chvíle, kdy v Šamoni Jan Arnold Palouš vstřelil první historický gól české hokejové reprezentace. Z vyprávění o tomhle gólu ví víc vnuk Jana Arnolda Palouše. Já myslím, že dědeček se o tom zmiňoval, on na to jistě byl taky vnitřně velmi pyšný. A tedy ono se to nepovedlo jejich hlavnímu střelci Jarkovskýmu, který teda asi měl několik gólových šancí už i předtím, ale nevyšlo to. Takže prohrávali s tou Francií. A potom v tom druhé půlce nakonec dědeček se ocitnul před brankou, takže jemu se to povedlo. Takže já si myslím, že to byl teda jako velký takový zážitek v jeho životě a vždycky na to vzpomínal. Ty první hokejové kroky nebyly tedy kanadský hokej, ale bendy hokej. Oni všichni měli takový kulatý, krátký hole a hráli s kulatým míčkem. A v tom roce 1909, kdy jeli do Šamony na turnaj, tedy kde první zápas hráli s Francií, tak právě si museli teprve to svoje vybavení, takový ty pravý hole a puk, ten viděli poprvé, tak to si všechno museli tam zakoupit. Střelec prvního gólu v historii našeho národního týmu dělal své první kroky na bruslích právě tady, na rohu ulice Dlouhé a Staroměstského náměstí. Dědeček se narodil roku 1888 a v Českých Budějovicích a sem se přestěhovali v 90. letech 19. století. To znamená, žili tady do roku 1916, pak se přestěhovali na Vinohrady. Myslím si, že ty první jeho ledové kroky, nebo tedy hokejistické kroky, musely být v těch 90. letech, to znamená někdy ve věku okolo 10, 11, 12 let, kdy tady si polívali to hřiště a to, oni tam ovšem nehráli jenom hokej, oni tam hráli i fotbal a oni tam dělali různé jiné ještě skopičiny a lotrařiny, takže to muselo být tak v okolo roku 1899, až tedy 1900 a tak dále. Alois Palouš se svojí manželkou, otec mého dědečka, tak ti bydleli tady v prvním patře, koukali se na Staroměstské náměstí a v těch dvorech vzadu, které jsou dnes zastavěny, bylo celkem 5 dvorů a oni na těch dvorech páchali různá dobrodružství, včetně toho, že tam tedy si to polejvali, udělali si z toho kludziště na tom pátém dvoře a potom tam hráli bendy hokej ovšem. Začátek 20. století byla opravdu doba hokejových mušketýrů a potvrzuje to také Jan Palouš. Dědeček brusil na Jacksonách. Jacksony měli ovšem takovej jaksi zobák vepředu, který si nechal on tedy jako useknout u kováře, aby měl špičky a mohl se odrážet a jaksi rychle jít vpřed. To znamená, to byly různé brusle, které se šroubovaly na boty. On měl Jacksony a já myslím, že ty jsou uloženy v dvoraně slávy českého hokeje nebo československého hokeje. Brzy bude český národní tým hrát zápasy na švédských hrách. Až naši skórují, zkuste si vzpomenout, že to všechno začalo 23. ledna 1909, kdy dal první gól české reprezentace Jan Arnold Palouš. Máme různé věci, máme různé tedy historky, to samozřejmě existuje. Já vám snad můžu říct třeba to, že když tedy v roce 1920 v Antwerpách byli na olympiádě a kde teda jako Československo se umístilo, tehdy nově vzniklé Československo se umístilo, tak neznali československou hymnu. Oni tedy to byl nový stát, že jo, a ty Belgičani to prostě neznali, takže babička si tam sedla ke klavíru a zahrála to. Takže potom jako byla ta československá hymna, tak jako v takovým podání klavírním.